So many worlds, so many layers of existence. Vítám vás lidi u nového a opravdu krátkého dílu, který jsem se rozhodl natočit především poté, co jsem dostával neskutečně požadavku, kdy jsem natočil můj poslední díl ze série Versus, kde jsme si rozebrali Plamenou legii a taktéž Černé království a postavili jsme si jich do souboje a řekli, kdo by vyhrál. Zde jsem okrajově zmínil tvůrce prastarých bohů, kteří se jmenují Void Lordi. A i přestože o nich téměř nic nevíme, tak jsem se rozhodl vzhledem k neskutečnému požadavku, abych o nich natočil epizodu, ji prostě natočit. Takže myslím, že se už můžeme vrhnout na vše, co o nich víme a taktéž nějaké spekulace, které okolo nich kolují. Void Lordi jsou prastaré stvoření, které stejně jako Náru vznikly na počátku celého vesmíru. Ale zatímco ze světla vznikly božské stvoření Náru, jejíž účelem bylo ochraňovat celý vesmír a všechno živé, z temnoty se vytvořili Void Lordi, jejíž úkolem bylo pohltit úplně všechno, co bylo ve fyzickém světě. Úplně první, ale čeho se museli zbavit, byly stvoření, které měly nastolit v celém vesmíru pořádek, a tím byli Titáni. Bohužel po nespočtě selhaných pokusů ovládnout se tyhle mocné stvoření, se Void Lordi uchýlili k trošku zbavilejší strategii. Rozhodli se vytvořit kruté, nelítnostné stvoření, které se jmenovali prastaří bohové. A doslova začali vrhat po celém vesmíru, aby našli takzvané World Souls, neboli duše světů. Což byli spící titáni, kteří se nacházeli v některých planetách, mezi kterými byl samozřejmě i Azeroth. Bohužel tohle je všechno, co víme o historii Void Lordů, ale jsou zde ještě některé zmínky ve hře, které bych asi měl zmínit. Mezi tyhle zmínky patří třeba stvoření Voidu, které se jmenuje Dimensius, který je za zničením domovské planety takzvaných Ethereelů, která se jmenovala Karesh, a o které mluví Dýka z Černé říše, ve které je síla prastarých bohů, a jmenuje se Xal'Alath, že Dimensius je manifestace samotného Void Lorda na fyzickém světě, ale, nyní cituji, ta nejslabší ozvěna, fragment pravé síly Void Lordu. Což naznačuje, že Void Lordi nemůžou podobně jako Náru jenom tak vstoupit do fyzického světa, ale je potřeba neskutečná energie a síla na to, aby se mohli sformovat z takzvaného Voidu, do slabší verze sebe sama. Ale tím nastává další otázka a ta je, jak jsou opravdu Void Lordi silní? Co víme, Void Lordi nedokázali původně porazit Titány anebo je skorumpovat a proto právě museli vymyslet ten jejich plán s prastarými bohy. Kromě toho je taktéž řečeno, že záviděli sílu Titánu, což naznačuje, že ve fyzickém světě jsou poměrně hodně slabí, ale jak říká samotný Xal'Alath, tak Dimensius byl pouze nejslabší ozvěna Void Lordu, čímž můžeme vyřadit teorii, která říká, že prastaří bohové jsou jejich forma na fyzickém světě, takže ano, to by byl jeden z prvních retconů z originální a první kroniky, a pravdou naopak je, že můžou vzít fragment svojí duše a vytvořit z toho nové stvoření na fyzickém světě, jako byl právě Dimensius, kterému se podařilo otevřít nespočet portálů na domovské planetě Ethereálu Karesh, čímž ji kompletně zničil. Zničil kompletně celou planetu, což jenom naznačuje, jakou obrovskou sílu mají v jejich pravé formě. Je zde ale nějaká možnost, že proti ním budeme bojovat v samotném Voidu? Myslím si, že ne. I když by to bylo teoreticky možné, stejně jako jsme bojovali proti Archimondovi ve Twisting Netheru, což je úplně jiná pláň bytí, která se nachází ve vesmíru, nedokážu si představit, jak by to Blizzard zakomponoval do příběhu, vzhledem k tomu, že spousta hráčů ještě nechápe ani Warlords of Draenor, a především protože o Void Lordech aspoň prozatím nevíme nic víc. Ale já si myslím, že to bys by měli úplně všechno k mojemu názoru na Void Lordy, k jejich historii a vlastně ke všemu, co o nich víme. Takže já si myslím, že se nyní můžeme vrhnout po téhle krátké epizodě na outro. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a pokud jste zde nový, můžete dát sub, jelikož vydávám nové video každý den anebo obden, tak teď můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit anebo co vám točit příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím.